Možná už je otřepanej, slyšel jsem ho v čekárně u lékaře už asi před 6 týdny. K výsledku voleb v České republice se přihlásil Islámský stát. Málo slušných lidí žije mezi náma, žije mezi náma. Posteskla si včera, posteskla si včera večer. Moje máma, kde jsou, kde jsou, kde jsou? Kam se poděli, odstěhovali se nebo umřeli? Kde jsou, kde jsou, kde jsou? Kam se poděli, odstěhovali se nebo umřeli? Se slušnejma lidma, se slušnejma lidma. Už je dávno amen, už je dávno amen. Zbytečně si s nima, zbytečně si s nima, mámo, hlavu amen. Kde jsou, kde jsou, kde jsou? Kam se poděli, odstěhovali se nebo umřeli? Kde jsou, kde jsou, kde jsou? Kam se poděli, když jsme naposledy nějaký viděli? Já by jsem byl šťastný, já by jsem byl šťastný, jako malý Jarda, jako malý Jarda, kdyby se jich našla, kdyby se jich našla aspoň miliarda. Ach jo, ach jo, ach jo, zní to jako špás, že by mohl být slušnej každej čtvrtej z nás. Ach jo, ach jo, ach jo, zní to jako špás, že by mohl být slušnej každej čtvrtej z vás. A z nás, ale jak jsem říkal, ale jak jsem říkal, už je po nich veta, už je po nich veta, všude už se pro ně, všude už se pro ně zakládají geta. Tam jsou, tam jsou, tam jsou, pěkně schovaný od normálních lidí izolovaný. Tam jsou, tam jsou, tam jsou, pěkně schovaný od normálních lidí izolovaný. Geniální nápad, geta pro slušný, geta pro slušný. Jedinej slušnější, jedinej slušnější změní v poslušných.